Vítám vás, milí Bejani, u výkladu, co vás čeká v říjnu. Tak jo, jdeme na to. Budete více se uchylovat do svého domova a víc si budete bránit svůj domov. Všechno, co je pro vás v tom domově a všechno, co souvisí s vaším domovem, to bude pro vás hodně jakoby klíčový v tom říjnu. Bude to taky i o tom, že víc si budete uvědomovat, že ne všichni lidi jsou k vám úplně jakoby otevřený, ale že jsou k vám i falešní a neupřímní. Je to něco, co byste jakoby s nimi už jakoby nechtěli dál řešit, s těma lidma, a protože to vlastně budete mít jakoby na té vědomí úrovni, tak si budete uvědomovat, že spoustu jakoby pro vás jakoby vztahů už pro ten říjen bude to spíš pro vás takový i hodně jakoby ukončovací. S těma lidma, kteří jsou k vám jakoby neupřímní, že už si je nechcete brát jakoby do svého domova, nechcete se s těma lidma stýkat a budete je jakoby až systematicky nějakým způsobem vylučovat. Ale pro vás je to dobře. Je to něco, co jste nechtěli řešit, pořád jste to s těma lidma odkládali a mysleli jste si, že se to může s nějakýma lidma prostě zvrátit, že jim nechcete křivdit, že jako byste čekali jakoby na nějaký jako prostě impuls. A podle toho impulzu, že vy se prostě rozhodnete. Podle toho, jak se k vám ty lidi zachovají, že budete prostě zvažovat, jestli k vám ty lidi jsou opravdu upřímní nebo neupřímní. A nějakým způsobem, jak jste ty lidi vlastně časem vlastně poznávali, tak vám došlo, že už víte ty lidi, kteří jsou neupřímní. Jsou to ty lidi, kteří už si nechcete pustit do svého domova a chcete i vylučovat se svého okruhu celkově ve svém životě. A proto vlastně ten váš domov pro vás bude ještě víc jakoby důležitější. Že svýmu domovu chcete dát pevný prostě základy, řád. Vy jste to vždycky věděli. Akorát jste řešili spoustu věcí kolem, ale tu faleš jste pořád jakoby furt jakoby v sobě vnitřně prostě odkládali. Možná jste si to nechtěli jakoby připustit, že zrovna tyhle ty lidi by tohleto vůči vám jakoby byli schopní. Protože to jsou lidi, který byste prostě měli jakoby prostě rádi a taky kvůli tomu jakoby vzniká i ten váš vnitřní pocit, jakože k vám nebyli férový a upřímní a kde je vlastně ta spravedlnost jakoby pro vás, protože vy jste takový prostě byli. Vy jste jim pomáhali, vy jste je vyslechli, vy jste se snažili tady prostě pro ně bejt, pro ty lidi. Ale ono se vám to žádným způsobem jakoby v tom dobrým slova smyslu pro vás se vám to nevracelo. Můžete být z toho ale taky dost mezutý, podráždění, bez nálady a proto víc se budete chtít uchylovat do toho svého domova, tam, kde se vy budete cítit šťastní. Neměli byste se ale do toho domova jakoby věcet s tím, že jakoby před tímhletím budete jakoby utíkat. Nebyli byste před těma falešníma lidma utíkat,
do toho svýho domova, protože někteří z vás budou mít takový jakoby tendence. A to by vás žádným způsobem nikam jakoby neposunulo. Neříkám, že to chcete dělat úplně všichni, to ne. Jenom říkám, že někteří z vás budou mít jakoby ty tendence utíkat před těma falešnýma lidma do toho svýho prostě jakoby domova. Měli byste víc pracovat na vztazích, který vždycky jakoby pro vás nějakým způsobem fungovaly. Tam budete i dávat jakoby svoji energii. Na tom jakoby budete jakoby hodně stavět. No já vám budu přát hodně štěstí, hodně síly a budu se těšit u dalšího výkladu zase někdy příště.